které potřeboval skutečně hodně. Tady centrála, zpráva pro Dino Express. Slyšíte mě? Slyšíte mě? Tady řízení Dino Expressu, slyšíme, přepínám. Před pár minutami na vaší trase přistálo letadlo Dino Expedition. Vyzvedněte piloty a přivezte nám je na základnu, jo? Musí být pěkně hladový. Díky. Dino Express centrále. Letadlo se zřítilo. Opakuji, letadlo se zřítilo. Obsazeno predátory. Brzy zaútočí i na nás. Okamžitě zjiste. Jeďte rychle zpátky. Hrozí vám velké nebezpečí. Opakuji, velké nebezpečí. Děti, držte se, hrozí nám nebezpečí, musíme jet trochu rychleji. Predatoři na nás útočí, držte se. Nebezpečí minulo. Děti, nestratili jsme nějak